klubu měli definitivně rozhodnout, jestli podpoříte Radka Vondráčka, až se bude hlasovat o předsedovi sněmovny, tak jak to tedy dopadlo? My jsme se dohodli na dvou věcech, že co se týče vedení sněmovny, tam počkáme na ty finální nominace jednotlivých stran, to znamená, ty budou do zítřka, my počkáme do zítřka, ale jsme připraveni respektovat princip poměrného zastoupení, to je první věc. A pak je druhá zásadní věc, my jsme se většinově usnesli na tom, nebo jednomyslně, že nebudeme v žádném případě podporovat jakéhokoliv nominanta SPD, protože jejich názory jsou do našeho názoru extremistické a v rozporu s demokratickými hodnotami. Jinými slovy, Radek Vondráček může počítat, pokud nezazní jiné jméno s vašimi hlasy, ale Tomio Okamura na místo předsedy poslanecké sněmovny, ne? Nejenom Tomio Okamura, jakýkoliv zástupce SPD nebude mít naši podporu. Je to jedno, jestli to bude Tomio Okamura nebo kdokoliv jiný. My počkáme na ty nominace, které budou zítra. Tam bude 24 hodin lhůta. A o Radku Vondráčkovi a ostatních se budeme ještě bavit s tím, že opakuji, jsme připraveni respektovat princip poměrného zastoupení. To znamená, tento odpor vůči kandidátům SPD, taky omezení pro hlasování, až budete volit šéfy výboru ustavení, protože tady dnes zazněla jednoznačná nominace SPD, požadavek stále platící pro bezpečnostní výbor. Tak bylo by to logické, jak říkám, pro nás je to hnutí extremistické a myslíme si, že jeho názory jsou v rozporu s hodnotami, na kterých stojí Česká republika a ústava, takže tady je ta vaše úvaha logická. Další rozhodnutí Nejvyššího správního soudu, co se týká počítání hlasů. Jaká je reakce ČSSD? Bylo to pochybení komise nebo špatné proškolení těch lidí, kteří počítali? Tak my jsme samozřejmě sledovali rozhodování Nejvyššího správního soudu, zejména tady oceňujeme rychlost i to, že byli schopni opravdu říct ten verdikt v neděli. Myslím si, že to takhle bylo citlivé tedy k oběma kandidátům, kterých se to dotklo. No a tedy nestalo se to bohužel poprvé z hlediska preferenčních hlasů, takže samozřejmě jsme rádi, že Nejvyšší správní soud funguje jako pojistka pro tedy zákonnost voleb. Jak se to může změnit, nebo minimálně nějaký krok, který by to omezil, změna lístku, více školení těch komisí, nebo co s tím? Nemyslím si, že by to bylo na nějakou změnu paragrafu, nebo že by to byl nějaký varovný signál. Asi bude potřeba věnovat větší pozornost pro školení členů jednotlivých komisí z hlediska toho, jak počítat preferenční hlasy. Ještě možná do budoucna, já vím, že mi řeknete, že předbíhám, ale pokud Andrej Babiš neuspěje v získávání důvěry pro svoji právě vznikající menšinovou vládu, tak platí v případě ČSSD, že se nehodlá účastnit vyjednávání na vládní úrovni s Andrejem Babišem i pro ta kola budoucí, která má přislíbená? Tak my jsme strana, která chce být důvěryhodná a pokud jsme říkali před volbami, že nemůžeme jít do vlády s někým, kdo je trestně stíhán, ať už chce být v pozici ministra nebo dokonce předsedy vlády, tak tuto pozici musíme držet i po volbách. To znamená, u nás se nic nemění, znamená to bez ohledu na to, jestli ten člověk z ANO nebo z jakékoliv jiné strany, tak my s ním nemůžeme sedět v jedné vládě.